opravdu zjistit, čeho je ten soupeř schopen, a ta hra se postupem času určitě rozběhne. Pozor, to je velice nebezpečná situace. Ještě že tak. Michal Schlanger na poslední chvíli zachytil míč právě před dobíhajícím Messierem. Tam vyběhl míč z mlýna, vazačen náš Honza Macháček ho nestihl pojistit nohou a vidíme dotírající mlynovka, perfektně si pokopla míč a nechybělo moc a mohla to být první pětka. Každopádně nebezpečná situace stále trvá, protože ačkoliv mlýn má česká strana, tak se vše odehrává 5 metrů od našeho pětkoviště. Jakýkoliv 5metrový mlýn, jak má bránící nebo útočící tým, je vždycky velice nebezpečný pro bránící stranu a může se stát jakákoliv chyba a pět se je velice blízko, takže naši teď musí být velmi obezřetní. Z hráči první řady diskutuje rozhodčí Felix Viegas. I to naznačuje, že se napětí stupňuje. Pavel Sirový hodil míč do mlýna. Ten odkop se mu příliš nepodařil. Velice špatný odkop, který letěl maximálně 10-15 metrů před něj a naši se teď hodně budou muset snažit a vyvinout velké úsilí v obraně, aby Polsko zastavili. Poláci jsou v posledních zhruba 5 minutách jednoznačně lepší, hraje se neustále na české polovině. Polsko vlastně zjistilo, že by to šlo s náma hrát trošku rojem, takže se snaží mravenčí práci metr po metru dostávat se k blíž pětkovišti a po několika fázích potom udeřit útokem. A vidíme, že se jim to zatím velmi daří. Poláci stále u míče. Vytvářejí silný tlak. Jejich roj pracuje teď jednoznačně lépe než bílý. Je to každopádně velice fyzicky náročná hra a myslím si, že v úvodních 15 minutách už toho mají oba roje dost a určitě bude rozhodovat v tomhle utkání i fyzická kondice. Davidu Banaškovi vypadl míč z rukou, nicméně Poláci byli ve výhodě, proto mohou dál pokračovat. Tam španělský sudí viděl, že naše obrana nestála správně za nohama Molu a vyběhla v offsideu a okamžitě to potrestal trestným kopem. A to trestným kopem z velice nebezpečné vzdálenosti a můžeme očekávat první změnu skóre. Jurij Buhalo z poznaňského klubu se ujme rozehrání. Je nutno podotknout, že Poláci prohráli s Ukrajinou 12-13 a právě tento hráč zaznamenal ze 4 trestných kopů všechny body. Právě Buhalo, to je pozůstatek ze staré sestavy a je to vynikající kopáč a trenér by udělal určitě chybu, kdyby se ho chtěl zbavit. Praporky rozhodčích míří na hlavu a to znamená, že Poláci se ujímají vedení 3-0 a to vůbec není...